Jakubo, první čtvrtfinálový zápas máte za sebou, asi to bylo takový utkání, na které se chce nejrychleji zapomenout. Musíme hodně rychle zapomenout, no, dneska tam nebylo vůbec nic, ať už dopředu nebo dozadu, spousta faulů a nepovedený utkání hodně. Byl ten začátek dneska takovej špatný, první střídání, dostali se dneska gól, pak už jenom dotahovali, prostě utekl ten start? Utekl, ale byly tam určitě situace, kdy jsme se mohli do toho zápasu ještě vnitřně vrátit, ale prostě říkám, dělali jsme zbytečný fauly, víme, že Třinec má výborný přeslovky už roky a dostávali jsme na koně a oni pak měli pohodu a samozřejmě špatný zápas. No. Není pravdou, že byste neměli žádné šance, ale prostě jste je nevyužili. Ten klid zakončení možná také chyběl, potom už se to asi o to víc otevřelo, když odskočili na rozdíl. Určitě, já tam měli jednu šanci zastavu 3-1, když jsme se mohli dotáhnout, nedal jsem, ale těch šancí jsme měli málo. Málo se tlačíme do brány, tam musíme postavit hráče před toho golmana, aby neviděl a všechno to tam spát. Myslím, že v druhé třídě jsme skoro nevstřeli na bránu, takže musíme na tom zapracovat a už se to nesmí stát. Nemáš pocit, že se až příliš jednoduše dostávali do útočního pásma? Já myslím, že nám dneska nešlo vůbec nic, takže ať už v našem pásmu nebo i ten přechod, prostě nevím, čím to bylo. No. Co změna složení útočných formací, může na to mít částečně vliv? Určitě malinko se to oživí, ale říkám, dneska nám to absolutně nesedlo a doufám, že už na ten zápas zapomeneme a už se to nebude opakovat. A s čím pojedete do Třince? Odčinit ten dnešní zápas? Určitě vyhrát, my musíme na tohle zapomenout a předvíst lepší výkon, že tady takhle nemůžeme hlavně kot doma a takový výkon předvíst. Tak jo, budeme si palce, ať se to podaří a ať už tohle neprožíváte. Děkuji. Díky.